myslím, že kdyby na tom byl držák, to úplná pohoda. Hele, já si myslím, že víc důležitý než lítání, aby jsme si o nich pak popovídali. To je zase, hele, teď jsem viděl ten motor. Já ho vidím pořád. To vím taky. Jo, jenže... On to má teda rychlý, to máš hodně. Tak já taky můžu přehnat to pe... Taky můžeš vypnout regulátor. Vypni motory. Vypni motory. Ale ta hezá polia, ale to je to bytá. Thank you.